čeho žiješ, chci vědět, po čem toužíš. A zda máš odvahu setkat se s touhou svého srdce. Nezajímá mě tvůj věk, vědět, že jsi bys riskoval, že bys na tebe díval jako na hlupáka, kvůli tvé otázce, odpovědi nebo kvůli protokolu. A stali se opravdu učit. Nezajímá mě, jestli se tvá béčka kryjí záčky. Chci vědět, jestli si už zvládl bezpečnostní předpisy v chemii. A to by zanechala rány zadat národníkových otázkách. A jsi kvůli strachu z chemie kamenička stál. Chci vědět, jestli by si uměl zacházet s pipetou, mou či zlou. Jestli umíš divoce tančit a nechat, aby tě extáz naplnila. Až po konec svého prstu, bez toho, aby si mával patrnost. Nebo k tomu, abychom byli realisté. Nebo abychom pamatovali na hranice lidského bytí. Nezajímá mě, jestli postup, který povídáš, je pravdivý. Chci vědět, jestli dokáže napsat závěr. Aby byl pravdivý vedoucímu svému a jestli umíš snést navrácení protokolu, aby si opravil svůj vlastní náklad. Chci vědět, jestli vidíš to krásné i tehdy, když reakce neproběhla úplně dokonale. A jestli víš, že sacharidy dokážeš Berlingovou zkouškou. Chci vědět, jestli dokážeš žít s neúspěchem, s mým nebo s tvým. A přece se zastavit na hranici laboratoře a říct si vedoucímu svému naschle. Nezajímá, kde žiješ a kolik vyděláváš. Chci vědět, jestli dokážeš stát v noci plné smutku a pochybností, unavený a s kostmi rozbitými se postarat o vzorky. Nezajímá mě, kdo jsi a jak jsi sem dostal. Vědět, jestli pracuješ se mnou ve flowboxu bez toho, aby vzorek kontaminoval. Nezajímá mě, kde, co a s kým se učil. Chci vědět, že tě podrží u zkoušky, že už se všechno ostatní řídilo. Chci vědět, jestli dokážeš být sám se sebou. Zda jsi opravdu sám rád se svými spolužáky ve volné chvíli. Tak děkuji šamanovi a nyní bych vám řekla, jak bude probíhat samotné pasování. Já přečtu jméno, ten člověk se zvedne, přijde na pódium, klekne před šamana, dá pravou ruku na srdce, levou ruku na Libora, řekne přísahám, zvedá se, jde k velkému zubovi, který jej pokrevně spojí s náčelníkem. Teď bych poprosila náčelníka, aby přišel na pódium. Ano? Tak nyní bych přistoupila k samotnému aktu pasování. Jo. A budete přísahat na toto desatero. Za prvé, já jsem hospodin, můj Libora. Já jsem tě vyvedl do laboratoře růstových regulátorů. Za druhé, budeš mít jiné borany mimo mne. Za třetí, vezmeš jména vedoucího cvičení nadarmo. Za čtvrté, pomni, abys den cvičení světil. Za páté, ctí pH metr svůj i elektrodu svou, aby se ti dobře vedlo v laboratoři. Za šesté, neskontaminuješ. Za sedmé, nepřetočíš pipetu svou. Za osmé, nezapomeneš popsat odměrnou baňku svou. Za deváté, neprovedeš křivého odečtu objemu kufru svého. Za desáté, nepožádáš pipety blížního svého ani špiček jeho. Amen. Bělešová Kristýna.
Wittnerová Ludmila. Přísahám! Slyšeli jste? Přísahám! Pokrevní bratrství. Bubeníková Věra. Ten Vinetu Solčer, ten to dělal tak nějak. Přísahám! No, zazli pořád. Přísahám! Nesíte se. Tak, Buchtová Kateřina. to bylo tak nějak. Na přátelství, tak? Přísahám! Čočková Barbora. Není? Dokonalová Na Markéta. pokrevní bratrství. Vítáme vás v klubu. Přísahám! Vidíš se točí krev. Si vole. Pokrevní bratrství. Gríčová Veronika. Na pokrevní bratrství. Nahlas. Přísahám! Jsem nějaký krveží snívej. Jančálková Barbora. Přísahám! Pravou rukou na srdce, levou na výbora. A plný klid. Přísahám! Jarošová Kateřina. Na pokrevní bratrství. Vítáme. Přísahám! Kaleta Michal. Pokrevní bratrství. Vítáme. Mě málem vykrvácel, už od toho. Přísahám! Dobré hlasy. Právě. Konečná Pokrevní Jana. bratrství, bratře. Přísahám. Vítáme. Plný klid. Přísahám! Korbelová Mária. Bratrství. Vítáme. Plný klid. Přísahám! Pokrevní bratrství. Vítáme. Trampolová Eliška. Přísahám! No, Pokrevní bratrství. Kratochvílová Jana. Přísahám!
Přísahám. Se toho nebojí. Krevní bratrství. Kubíčková Vendula. Přísahám. Krevní bratrství. Vítáme. Výšajnová Tereza. Silovina. Přísahám. Povolatí. Taky se s ním přízním. Na krevní bratrství. Olívková Kateřina. Přísahám. Viděláš země přesně? Perfekt. Pokrevní bratrství. Vítám. Pechová Libuše. Susy. Přísahám. O, slušný hlas. Bojíš se nože? Radši krev. Na bratrství. Vítám. Čeladová Ludmila. Radši. Jste měli dostatek energie, ne? Přísahám. Pojďme se domů. Na bratrství. Vítáme. Čelní co rejtli. Šamun. Šamanec. Ještě koňovi. Ještě koňový. Dobrý. Tak tedy, vítáme zde v našem kmeni nové trvání a myslím si, že se hodí přípitek Next! Tak, nyní vás poprosím, braty Sma. Budou se hodit do cvičení. A pojednou tamhle od kraje můžete dolů z pódia a dole vám sličné indiánky předají ještě dary. Můžete spíš pomalit, ano, bude to trochu díl trvat.
byste si měli tu krev umýt, ano? Děkuji. Tak a nyní bychom předali dárek náčelníkovi. Takovou malou pozornost za to, že přišel. Tak se pokrevní. No tak. Tak tímto je oficiální akt ukončen a já vás poprosím asi tak za hodinu přijďte na hry. Nyní máte volnou zábavu.